Úvodní čtenou zkouškou Městské divadlo v Mladé Boleslavi v úterý zahájilo práci na poslední premiéře letošní divadelní sezóny. Její klasický titul Williama Shakespeara Zkrocení zlé ženy. Já jsem si řekl, že je nejvyšší čas nějakého Shakespeara zase nasadit, to znamená, on skončil Romeo, skončil se Noci svatojánské a tak jsme vybrali vlastně titul, který tu nebyl delší dobu a ta zkrocenka jako takový úvod do Shakespeara pro naše herce a zároveň pro diváky do toho Shakespeara, teda trochu, jak ho vidím já, je prostě ideální. No a to základní je, že je léto a že, jak to říct, jaro teď je v rozpuku a mezi muži a ženami to vře a to v té hře je prostě strašně silně, intenzivně cítit a tak jsme si řekli, že na léto je to asi nejlepší titul. Mladoboleslavské divadlo tuto hru zkouší speciálně pro premiérové uvedení na Hradě Kost. Už v 19.30 vlastně při té příchodové cestě ke hradu a na to nádvoří budeme diváky bavit. Já to nazývám zážitkovou cestou a takovým navnazením před tím finálním představením na nádvoří, jako když před tím hlavním zápasem na wrestlingu jsou takový ty zahřívací kola, takže my diváky navnadíme, budete si moct třeba vystřelit z luku na figurínu nahé ženy či muže. Budeme podporovat ten souboj mezi pohlavími, opravdu budete mít molitanové palice a budete se moc snažit schodit svého partnera prostě sklády 30 cm nad zemí. Budete se moc načas obléct do historického brnění a ten, kdo vyhraje, dostane nějakou odměnu a tak dále. Takže opravdu na té cestě ke hradu budou 4-5 zastavení a tak vás vlastně příjemně navedeme na to nádvoří, kde pak od 20.30 začne ta samotná inscenace. Na inscenaci se bude podílet kompletní mladoboleslavský herecký soubor. Já to záměrně beru jako takzvanou ansámblovku, to znamená, že jednou za čas je dobré, když opravdu všichni z toho souboru jsou při společné práci. Ono to nějak zase jako občerství, oživí kontakty a tak dále. To znamená, u nás, pro nás je to, a teď to pochopte prosím dobře, jaký team building taky, jo. My si zkrátka chceme zapracovat spolu a v tom ono, když 20 lidí prostě sečte tu energii, tak je to pak opravdu nášup. A na to nádvoří té kosti je takovýhle energetický jaksi příval potřeba. Takže i tenhle důvod prostě je, že jsme v tom opravdu všichni. Já to mám moc ráda, ten pocit, když se sejdeme všichni na té jedné práci a potkáváme se všichni, protože teď se mi stalo, že jsem třeba půl roku nikoho nepotkala z kolegů, nebo některý jsem opravdu dlouho neviděla, takže na to se těším moc. No a samozřejmě na to prostředí, na kosti se hrozně těším, protože tam jsem ještě neměla možnost hrát. Takže je to těšení veliký. Na tuhle spolupráci s Pavlem Kekem, kterým se známe dobře, se těším a doufám, že ten Shakespeare bude pro mě obohacující. Na kosti jsem hrál několikrát, hrál jsem tam Příběh koně asi 4x, pak jsme tam hráli Roma a Julii, no a teď tam budeme mít derniéru Fausta a premiéru Zkrocenky. Zkrocení zlé ženy bude mít na Hradě kosti premiéru v pátek 21. června.